Spike přezdívka, jak jsi tomu přišel? Ale je to úplně jednoduchý. Vzhledem tomu, že šernutý počítač, který byl zmíněný, hrál jsem na bráchových účtech, on měl nick Spikeman, Spikeman, jak se píše anglicky. A vzhledem tomu, že v té době jsem nad tím nepřemýšlel, protože jsem vždycky logil za něj, hrál jsem a neřešil jsem. No jenže potom mě začali lidi znát pod jakoby jeho nickem. Já jsem nechtěl být jako můj brácha, že jsem prostě jako někdo jiný. Tak jsem to jako komolil různě, takže jsem byl pro ně jako Spike, že jsem to oddělal ten man. No a pak si říkám, tyjo, že úplně hrozně jako deep to je, že tak jsme to udělám česky, no tak jsem ze Spike jako ostří nebo oštěp udělal jako český Spike. A ty 2 na konci právě pochází z Lineage, protože Spike byl zabraný, tak jsem tam dal 2. Hezký. Já myslím, že vzhledem tomu, že máš doménu spike.com, podle tvýho, tak to se ti asi líp dělalo, než na Spike s 1, podle mě. Jo, nebo bylo volný oboje? Tyjo, nekoukal jsem na, protože já jsem nikdy 1 jako nepoužíval, protože od Lineage od 18 jsem používal jako s 2 a zároveň se mi to přišlo jako hezky takový symetricky, graficky, že ty 2 KKčka tak sobě jako ladí a ještě jak to mám malým napsaný a ty 2 jsou jakoby velký. To jim přišlo jako všechno fajn a nikdy jsem jako nepřemýšlel, že by šel jako zpátky na 1 nebo tak. A všechno bylo v pohodě, i Spike.com, i Spike EU, i vlastně, já mám i vlastně grafický vizuál koupený, protože to je taky taková storka, prostě knižní klub, když se podíváš na internetu, tak... Počkej, tvůj hlavní konkurent na streamu. Ale to logo je stejný, když se podíváš. Okay. Jenže knižní klub nemá koupený to logo. Oni mají koupený starý, který vypadá jinak, který je rozkouskovaný, ale oni rebrandovali někdy v roce 2019, 2020, jenže v té době já už jsem měl koupený víceméně ten ochrannou známku. Já mám ochrannou známku jakoby na Spike i KK. Já to mám schválně jakoby 2 v jednom, abych si takzvaně pokryl jakoby celý, ale tam i to logo. Hezký. Takže když to řeknu blbě, kdybych jako to řešil s knižním klubem, tak by správně to logo používat neměli, protože ho používám já, ale ty světy jsou samozřejmě odděleny. Oni jsou vyloženě v rámci knih, já jsem vyloženě jako gamingu, tím pádem, když to jako došlo nějakému soudnímu sporu, tak si myslím, že tam jako asi žádný spor nebude, protože každý jsme jako jiný odvětví, tím pádem si navzájem nekonkurujeme. Ale to moje logo je správně tak, jak má být a oni takzvaně se třeba inspirují, nevím, ne asi ne, jakože, ale je to náhoda, protože ono to je dost simple, jako to kakáčko, co já používám a dělal to můj kamarád Gader z Brna, který se věnuje grafice, který mi dělal vlastně na začátku úplně celý brand a tak je taková jako historka sranda, že lidi jako říkali, no ty si vykradl knižní klub a tak. Tak tohle mě teda opravdu nenapadlo, tohle spojení. S knižním světem, který mám taky rád. Hele, co děláš, když nehraješ?